Krásný dobrý den, vítejte u dalšího Smeetio Talk rozhovory. Tentokrát se blíže podíváme na T-MAP metodologii pro zajištění kvality crossfunkčních týmů. Se mnou je tu Phil Royston, spoluzakladatel Tesseny. Dobrý den, File. Dobrý den. File, motem Tesseny, jestli si to za ty roky spolupráce dobře pamatuju, je, že testing není jen něco, co děláte, ale je to všechno, co děláte. A jakou roli hraje testing ve vašem životě? Já jsem skončil na vysokou školu a nebyl jsem schopný najít práce. A jsem říkal, že já budu dělat cokoliv, ale nikdy nebudu dělat IT, jsem říkal. Já jsem dělal vedlejší jako předměty jako na vysokou školu, IT něco, a to byl Fortran 66 a hrozný věci takhle. Já jsem to nesnášel, byl jsem totálně neschopný, jsem říkal, nikdy nebudu dělat IT. Tak nakonec jsem, za 6 měsíců jsem našel práce, ovšem, že byl IT. A jsem dělal ten IT dlouho a byl jsem dobrý programátor, bych řekl. Dělal jsem více role, byl jsem project manager, team leader, analytik, vývojář a všechno. A nikdy jsem nepotkával s testerama. Nikdy. No. A v roce 2001 byl jsem na projektu, jsme migrovali data z jedním core systému do druhý core systému v nějakém bance. A jsme skončili ten projekt úspěšný a všichni jako se dívili, jak jsme to zvládli, protože to byl velmi těžký jako politický jako ožížek. Skončil ten projekt a on říkal, no Phil umí jako nemožný věci, tak jeho další role bude, on bude vést testovací tým na ten projekt. A to byl můj první za těch 20 let jako testování. Já jsem byl jako vydešený, já jsem říkal, to je super. To je superová věc. Měl jsem konečný pocit, jsem našel svůj role. Jako IT byl OK, to byl práce, jako byl dobrá práce, platil mi dobře, jo, byl jsem stabilní jako práce, ale nikdy nebavilo mi to tolik jako ten testování. Jsem začínal jako test manager v testování. Tak jsem skočil z nuly do špičky takhle na jedno. No a tak jako to byl začátek můj jakoby career v IT, ale musím říct teď, jako jsem začínám trošku vrátit do ten vývoj, protože co slyším na konference poslední 3 roky, já chodím na hodně konference jako kolem Evropě, co jsem začínal slyšet je něco, jako, že to není software testing, neřešíme software testing, ale jako tam objeví jako role jako quality consultant, nebo quality coach, nebo quality assistant. Potkávám s lidmi, které jako pracují v týmy, které nemají testery. Když jsem to slyšel poprvé, jsem říkal, ježišmane, můj život, můj kariér, můj práce, můj společnost už jako zmizí. A pak jsem začal trošku rozmyslet, že možná to není úplně hloupý, protože já jsem strávil 20 let v IT, já jsem nepotkal s testerama. A my testujeme asi moc, ne? Jsem začínal pochopit, že jako ta testování začíná být tak sofistikovaný a náročný, čím víc snažíme to dělat dobře, čím víc často bere a čím to je náročné a stejně ten konec, jako ten výsledek není úplně ono. Tak jsem začínal rozmyslet poslední 3 roky, že pojďme jako trošku vrátit tomu, že proč ta kvalita není to tam v ten software od začátku. Proč to řešíme, že je nějaký analýza, pak nějaký vývoj a pak nějaký testování. No a testování je poslední věc. A v rámci testování objevíme spoustu defektů, jo? A pošleme to zpátky jako analytikama nebo vývojářema a oni musí to všechno opravit. Jo? A to je takový jako testing and fixing phase, ne testing phase. Jo? Senior stakeholder začíná žvát, že ten testování je drahý a náročný a žere moc času a dladada. Ale ta špatná kvalita je drahá a žere moc času a energie. Tak jakože to je ten poslední trend, který slyšíme teď, že mluvíme o quality engineering. A to se jako v tom jako změnilo. Tak jako rozšířená jakoby pohled na kvalitu. Ne, že quality control, který je software testing, který děláme nakonec, je jenom quality control. Tak oni dělají průběžný a continually quality control. A když najdou chybu, oni zastaví a říká, no, proč se stalo? Co jsme dělali blbě? Jak můžeme to dělat jinak, aby ten problém neopakovalo? A to je ten celý jako nový jako přístup jako kvalitě, jaké jako v DevOpsu. A já mám rád jako DevOps. Je to fakt jako pro mě jako úplně ten sílový stav. Všichni mám takový DevOps, podle mě. Protože to je úplně ten spičkový
Jakože my vyrobíme něco, co má hodnotu pro nějaký stakeholdery, děláme to rychle a děláme to kvalitně. Vy jste mě v té odpovědi už jako vytvořil takový oslý můstek vlastně na agilitu v testingu, nebo jakým způsobem se ten testing vlastně v poslední době vyvíjí. Z toho klasického waterfallího světa se vlastně spoustu firem dneska transformuje a začíná být více či méně agilní. Předmětem toho dnešního rozhovoru mělo být představení té metodologie TeamApp, která právě je jak dělaná pro DevOps a agilní týmy. File, kdy jste se s tou metodologií poprvé setkal? Týma existuje dlouho. Vytvořili poprvé, myslím, že v roce 1995, jako v Holandsku. A myslím, že v roce 2005-2006 začíná to rozšířit Sogety. Sogety jako, nevím, jestli stále jsou, ale byly jako největší a nejznámější společnost, které ještě testovány. Když jsem začal jako vnímat, že existuje ISTQB, to byl v roce 2005-2006, to už byl dost nový v té době, taky jsem vnímal, že existuje nějaký TeamApp, ale jsem v té době nic nerešil jsem, protože byl jsem takový arrogantní, jako test manager, který vymyslel testovány sám. V roce 2013 myslím, že jsem dělal zkoušky na ISTQB, a pak jsem dozvěděl, že spoustu věcí, které já jsem myslel, že jsem vymyslel, už existují dlouho a daleko lepší, než co jsem vymyslel jsem já. Tak oni začínal jako TeamApp, tak byl TeamApp Next, myslím, že 2006, když byl conference check test kolem 2012-13, byly tam workshopy a tam byl jako Holandian, Martin Paul, který byl jeden regionální jakoby vymysletel, jestli to je český slovo, ten TeamApp, on měl nějaký přednášky tam. Tak ten člověk byl tak, jako, to byl takový wow moment. Já jsem seděl skutečným expert testování poprvé v životě, byl jsem úplně, jo. A pak jako na ten moment jsem začal to trošku věnovat. Bych řekl, to byl paralelní svět pro ISTQBM. Nebyl stejný, ale měli dost podobný, jakoby, myšlenky nebo základy. A ti lidi jako tak skočili tam a tam, jo. Že nebyl, že my máme ten správný a my máme ten správný. To bylo hodně míchaný. A to bylo až ten nejnovější verze přišlo 2020. No? A já jsem vnímal na té konference, že už ten lidi jako Rick Marcellis, je jeden autor té poslední knihy, už začal mluvit o nějaký, jako, jak funguje testování v DevOps svět. Tak byl nějaký přednášky, já myslím, že na náš YouTube channel, Tesson YouTube channel, tam je Rick možná 3x, 4x přednáší nebo vysvětlí něco o ten nový svět. A ta kniha, no, to je Quality for DevOps Teams, jo? Ta kniha je pro DevOps. Poslední 2-3 roky já, když chodím na conference, potkávám s Rick Marcellisem, skoro vždycky, jako já chodím na conference a tam stojí Rick. Tak jsem hodně jako začal poslední dobu jako mluvil o tom s Rickem a další lidmi a mi zdalo, že to je úplně správný a dost velký krok do budoucnosti, bych řekl, pro testování. V čem jsou ty zásadní rozdíly? V čem jako vidíte, že je to převratný oproti těm ostatním metodologiím? To není převratný. Já myslím, že jak funguje DevOps team nebo cross-functional team, to je hlavně o, já říkám anglicky, jako není úplně správný, people and their interactions over processes and tools. A to je hodně o tom, že v té prostředí, když oni fakt jako reší, jak jsem už to vysvětlil, že ta kvalita musí být do toho zabudovaný. A my musíme průběžně dávat zpětnou vazbu, že to je OK, ne nakonec. A ty týmy stále reší jako nějaké jako processes and tools a nereší jako ty people and interactions. A ten team up for DevOps a ten team up for cross-functional teams, oni vysvětlí, jak ty týmy jako fungují a jak musí fungovat jinak, než ten waterfallový svět. Jsou analytici, oni dělají analýzu, jsou vývojáře, oni dělají vývoj, jsou testery a dělají testování. A na ten, jako ten DevOps team, ten tým musí být cross-functional. To znamená, že každý dá všechno a všichni mají odpovědnost za kvalitu. Tak položíš tam otázku, kdo má povinnost za kvalitou a všichni říkají, my všichni. Ten project team nebo ten waterfall team, všichni jako říkají, testery mají odpovědnost za kvalitu. Oni jako kontrolují kvalitu. Ja? To je dost velký
změna ten mindset, to je fakt o mindsetu, bych řekl takhle. Cross-functional teams, vrátíme, že jsme T-shaped lidi, skutečně. Ano, jsem dobrý na testování, ale nemám problém dělat analýza, nemám problém dělat jako konfigurace, nemám problém sednout s vývojářem. Ty lidi jako fakt fungují spolu, komunikují spolu, je to o kolaborace. Tak s tímto začíná a nad tím to vysvětlí jako inspirace je z DevOps svět, jakože základ je CI/CD pipeline, musí být všechno, které má smysl, automizovaný, protože ta rychlost tam musí být, ale zároveň oni musí jako fakt soustředit na tam ten shift left, že zabudeme jako kvalitu do ten proces musí být tak dokonalý, že zabudeme jako kvalitu do produktu a dáváme jako kontinuální jako zpětnou vazbu. Průběžně a kontinuální zpětnou vazbu. Tady to je ten technický část a tam je ten lidský část. Tak to je všechny ty dva jako věci dohromady, které vysvětlí jako ten team up, ten současný team up. A pro mě to je bomba, jo. Jako myslím, že to je fakt, jakože to není o tom, že já jako tady jako se učím, jak dělat testování. Já musím se učit, jak spolupracovat a kolaborovat dobře s kolegama na ten tým, jak funguje ten tým jako celek, jo, a jak jako můžeme implementovat, pak můžeme implementovat nějaký nástroj a metodologie a nástroj, aby jsme mohli podporovat ten proces. Jo. Když vlastně říkáte, že za kvalitu mají zodpovědnost všichni, a že se ten proces změnil. Jak tato metodologie mění role testerů? Můj první reakce je, že neexistuje manuální test, neexistuje jako automatický test, neexistuje test analytika. Já myslím, že každý tester musí umět všechno v testování. Dnešní jako tester, očekávaný na ten tester je, že umí test analýza. Umí jako dělat manuální testy, umí i dělat nějaký, jako nějaký technický testy, jako integrační testy nebo test automation. Já myslím, že v ten cross-functional team a ten shift left, ten DevOps, ta role změní, že ten člověk nemá monopolie na testování. Musí pochopit, že někteří lidé jsou, jako, když jsem expert v něčem, to je lidský jako vlastnost, když jsem v něčem expert, cítím se dobře. Nejsem nahraditelný, jsem tady důležitý, všichni budou chodit za mnou, když já jsem ten, který dá ten testování, všichni chodí za mnou, já jsem ten tester. A tam ta role, ten mindset testu musí změnit, protože jako fakt ten svět, že to je na všichni, aby testovali. No? Já jsem ten, který možná mám svůj T-shape a tento čas jsem fakt dobrý na testování. No? Ale jako tento čas je, já pomůžu jako vývojář a já pomůžu analytik, aby oni taky jako mohli testovat něco. In fact, jako já to podporuji, nebo občas odmítám věci odtestovat, protože myslím, že ten vývojář může testovat daleko rychlejší, efektivnější než já. A to je ten změna mindsetu. A já pak jako můžu, jak mám jako prostor, aby jsem věnoval jiné věci, tak sedím na všechny ty refinementy, koukám na user stories, připravím tam acceptance criteria a další věci. A my víme, všichni testery ví, že máme chodit na nějaké jako refinementy, aby jsme koukali na user stories a připravili acceptance criteria a pro mě, že nemáme čas, protože děláme jenom testování. A jsme jako, že ta kvalita je špatně, jsme na konec sprintu, musíme všechno testovat, máme dva dny, tak hlavu takhle, jo, že takhle, nemáme šance jako zapojit do nějaké refinementy. Tak jestli posouváme ten testování jako od jinde, na jiný lidi, v jiný momenty, já mám prostě jako fakt venovat, jako mám větší vliv na kvalitu, než dělám ten quality control nakonec. Tak to je asi ta hlavní změna. Mm-hmm. Jste říkal zajímavou myšlenku, že vlastně dřív, když se něco pokazilo ohledně kvality, tak za to může testing, byl jako jasný viník, protože tam byla ta accountability, tam byla jasně definovaná. Tady v té roli toho, že za kvalitu zodpovídají všichni, nemůže se stát, že vlastně se ta zodpovědnost rozdělí do toho kolektivu, takže jako tam není ten
ten jako jeden owner, který opravdu jako dohlíží, je ta role třeba toho test manažera nebo toho QA manažera, která jakoby dřív byla ta, OK, je to fakt moje zodpovědnost. Nevidíte tam jakoby i to, že se tam, sice je to super, že víc lidí to má na starosti, ale že se trošku vytrácí ta zodpovědnost toho jedince? Já vás chápu. Jo. A před 5 lety já bych měl na tom úplně stejný názor. Já pamatuju, že jsme zavedli nějaký role v Tessen, je? A jsme popisovali nějaké jako odpovědnosti a pak jsme rozdělili odpovědnosti na 3 role místo jednoho. A měli jsme pocit, že nikdo není odpovědný za tu věc, protože každý říkal ten. No? V cross-functional team, je to malý tým, no? Mají společný cíl, pracují na jeden produkt, jsou spolu jako relativně jako stabilní, jako jsou spolu, že tam celý tým má odpovědnost na tu kvalitu. Když jako vývojář dělá chybu, je to chyba jako testera, nebo je to problém pro testera? To je ten rozdíl, podle mě. Ano, možná ten tester nechytl tu chybu, jo? A jeho chyba je, že nechytl tu chybu. Ale ta chyba tvořil ten vývojář, jo? Tak jako na ten moment, myslím, že ten tým neříká, ale ty si to nesnašel, nebo ty si to dělal tu chybu. Oni říkají, pojďme to řešit. Oni to řeší. A pak oni říkají, a proč se stalo? A oni koukají na proces, vývojář jako si dělal tam chybu. Jak můžeme vám pomoct v tom, aby si neopakoval tu chybu? To není jako, že ty si ten dělal tu chybu, ty si ten neklop. Ten hloupej, no, oni snaží jako to dávat dohromady spolu, když to stalo chybu, oni to řeší spolu a navíc řeší to, že aby to nestalo znovu. A to je ta jiný mindset, podle mě. V té hierarchii máš to, že accountability, jo, a když jako, když já dělám chybu a řekl mi to, můj šéf mi říkal, že mám to dělat, to je jeho chyba, jo, že se stalo, to není můj, jako to je ten, jako ten, jak bych řekl, špatný accountability v tom, jo? Že někdo, jako máme to říct, jako ano, se stalo, pojďme to řešit a pojďme to udělat, aby to nestalo znovu. Máte teda pocit, že tady ta metodologie nebo celkově ta transformace shift left stírá takový ty ostrý hrany mezi testingem a vývojem? Já vidím, jako, že ten testy říká, že no, ty vývojáři jsou jako hloupí, děláš špatnou práci, jsou líní, blá, blá, blá. Analytici jako neumí jako dělat analýze to. Ale dlouho, mnoho let jsme seděli úplně na konce jako tu frontu, jo. Že jsme byli ty testy na konce, jo. Jsme tam čekali takhle. Jsme říkali, no, ta analýza je špatně, už to vidíme, že ta analýza je špatně. No a ty vývojáři budou dělat s tím bordel, jo. I jsme čekali. Byli jsme v tom velmi pasivní a furt jsme hlásili, jako, že my to testujeme, my jsme ty testery. Tak já si myslím, že do nějaký míry jsme tvořili ten problém sami. No? Že, jako, že vyváží, řekli, jako, proč mám to testovat, když mám ten tester tady. A furt mi hlásí, že on je super natestovaný, umí to, pošlu to. Jo? A vůbec my jsme nešli proti. Ale jsme neřekli analýze, jako sorry, jako píšeš to blbě, ten vývoj a vývoj nebudu to pochopit. Já to nepochopím, když já nepochopím, vývoj nebudu pochopit. My jsme moc nešli proti. Jako, já říkám něco plošně, individuálně jako ano. Proč jako čím větší byl ten problém, když dostal k nám? Jestli ten kvalitě byl fakt špatně, když dostal k nám, byli jsme na ten moment nejdůležitější, nejvíc pozorovaný jako lidi na ten projekt, jo? Jsme hlásili bumbling defektů, jsme jako chodili na status meeting, jsme měli reporty plný červný, jako semafory a všechno. A všichni nás sledovali a všichni nás slyšeli. A pak jsme řekli, jako vývojáři špatně a my si pravši. Na ten tým jako fakt rozbourá. A pro mě jako poslední 3 roky, jako pro mě osobně, to největší změny. Já teď, když chodím za nějakým zákazníkem a my děláme takový quality engineering, jako workshopy a řešíme, jako jak může ten tým fungovat jinak a lépe. Já sedím s vývojářema. A pro mě to je jako dost novinka, protože já jsem v minulosti jako test manager na velký Waterfall project. Já jsem, to byl černá díra pro mě. Tam byl nějaký vývoj. Jestli byl tam lidi, a co dělali ti lidi a jak to dělali, já jsem ignoroval. Pro mě to byl nějaký vývoj. A teď, aby jsme fungovali dobře, já musím sednout
s vývojářem. Já musím jako pochopit, co dělá, jak to dělá. A já můžu jako, musím najít jako způsob, jak pomoct, aby zlepšil svůj práce, aby mohl to dělat jako dobře. Úplně je to jiná, úplně jiná spolupráce. A je to vidět, když přijdou do místnosti, že jsou tam tři jako skupiny analytici, vývojáři a testery. A každý sedí na jiný část, v jiném části místnosti. Děláme ten workshop s nimi a my to míkáme. My míkáme ty lidi dohromady, aby řešili problém spolu. A na konec workshopu oni jako fakt říkají, no teď rozumím tohle. A jsme mluvili o tom, že my to chápeme tohle a my jako tým. A to je to velký rozdíl, jako, že ta nálada, ta kolaborace tam je úplně jiná než ten waterfall nebo ten scrumfall svět. Ta metodologie je vlastně už poměrně, jak jste říkal, už jako se datuje poměrně jako dlouho. Od toho roku 2020 vás oslovila vlastně s Rickem, kdy je to zaměřený přímo na DevOps. A to bylo v Holandsku, nebo Rick je Holanďan. Jak je na tom český trh? Jak to vnímáte? Já se už potkávám s společnostmi, které už jsou takový DevOps, bych řekl. A doufám, že na Tesnefest letos, doufám, že už jako tam bude český společnost velmi známý, který už zavedl jako quality engineering sami a už tam funguje jakoby bez testera. Já říkám bez testera, protože ten tester stále je, má jiný, jako je tam quality engineer, quality system nebo něco jiného. Tak už ty firmy už jsou. A já si myslím, že ten message začíná jako tady rozšířit. Já vždycky chodím na konferenci a slyším něco, ještě není ještě v Čechách. Já vždycky říkám, Česká republika, Slovenská republika jsou 3 až 5 let v pozadí. Tak už ten message už tady rozšíří. Myslím, že už jsou společnosti a jsou tak jakoby, bych řekl jako většinou trendy moderní organizace, které skočily napřímo hned do DevOps, už jsou tam. Já myslím, že ten problém je, že máme spoustu ty velké korporace, tak to je 2020, řekli, že provedou digitální transformace, souběžně s tím, že oni dělají agilní transformace. Tak oni šli z silného waterfallových mindsetu a řekli, no teď budeme agil. A ta agilizace to trvá, to je 2 roky. Protože myslím, že ten tým začíná Scrumem nebo s něčím podobného a možná mají Scrum Master, ale víceméně to je bývalý project manager a tam dávají dohromady testery a vývojáři, který nesedí v stejné místnosti a nekomunikují spolu a stále dělají ten waterfallový že to trvá jako nějaká doba, jo? Myslím, že 2-3 roky. Myslím, že teď začíná jako koukat na ten svět, že už začneme chápat, že to je o kolaborace, to je o individuals and interactions, jo? Aby to fungovalo dobře. No a tam je to potřeba na ty organizace, aby ten vedení, ten management, taky jako uvolnili kontrolu. Že jako ten tým jako musí nastavit to sám. Že ten tým musí jako, ta autonomie je důležitý, aby ten tým řekl, my to děláme takhle. A my to zkoušíme tohle, aby jsme zjistili, jestli to bude fungovat nebo ne. A když management je tom, že musí dělat, jako micromanagement musí dělat takhle, jo? A my pojďme, aby vývojáři dělali jenom vývoj. A pojďme, aby ty vývojáři dělali jenom vývoj. Tak jako ten prostor pro ten continuous learning and continuous improvement tam není. Že tam to je potřeba, aby ten management mindset taky se změnilo. A myslím, že už to vidíme, že už to začínáme s tímto. Tesena, když to říkáte, s tím vlastně pomáhá i třeba formou školení, různých workshopů, konferencí, že váš Tesena Fest, tam ty nový témata otvíráte. Když se budeme bavit o téhle metodě TeamApp, Tesena ji bude mít už velmi brzy jako součást vlastně balíčku školení pro firmy. Můžete říct, jak ta metoda časově je třeba náročná, jak to probíhá, pro kolik je to lidí ten workshop standardně? Zavedli jsme teď ten team up v cross-functional teams, to je nový školy, pro nás nový školení. A myslím, že už to existuje možná 2 roky. Ty lidi, kteří jako psali knihu, chtěli to zavést do nějaký certifikační jako úroveň.
tak připravili školení a nějaký jako certifikační zkoušku. Tak to je věc, kdy jsem to viděl a zjistil jsem, že je možnost, aby jsme mohli stát jako akreditovaný školitele. Jsem do toho skočil, protože to je nástroj, který můžeme jako edukovat lidi, že ten svět, i když jsem v Waterfallu nebo v nějakým Agileu nebo už v nějakým DevOps, tam jsou nějaké principy, které můžu tam aplikovat. Já myslím, že školení je docela jako dobrý, je to takový široký, tak dává jako nějaký jako hodně jakoby inspirace, jak taktiky a aktivity můžu tam zavést. Tak to je jedna věc. A jak individuálně pomáháme tým, jsou nějaké jako workshopama. Workshopy jsou de facto jako facilitované workshopy. Vezmeme jako tým, které mají nějaký problém. Mají problém, že jsou pomalej, nestíhají, vyčerpají jako rozpočet, jako budgety, nejsou schopni ho odhadnout, kvalita je špatně, že raší jako spoustu, kontinuálně raší jako neplánovaná práce, protože chodí incidenty z produkce a oni nejsou schopni nic jiného dělat, než rašit to. Tak my bereme jako takový týmy, které mají různě jako úroveň ty problémy a my děláme facilitating workshopy, aby oni začal chápat, že oni jsou schopni sami najít řešení, pochopit problém a najít řešení. A tam jako snažíme jako podporovat tu kolaborace jako v cross-functional team. A jako zpětnou vazbu za tím je jenom pozitivní, píš jako na tohle. Že to je úplně jiný přístup, že já jako consultant přijdu a sedím tam a posloukám a říkám, ne, máte dělat tohle a tohle a tohle. Ovšem, že ten buy-in od ten tým je nulový. No? A když sedíme na nějaký workshop a provedeme jako proces, když oni sami objeví, kde jsou problémy, společně jako diskutují, co to je, co je ten problém, jak důležitý je ten problém, kde ten root cause toho problému, a pak začne jako vymyslet nějaké řešení sami. Tak ten buy-in, jako, že jsou, ten tým je totálně nakoupený, aby hned začal to řešit. Takže to je úplně jiný přístup. Jako a zpětná vazba na takový formu workshopu je velmi, velmi pozitivní, tak hodně doporučuji to. A potom my můžeme, jako, jestli ten zákazník se pomáhá v nějakým konkrétním věci, ale pro nás je důležitý rozhodit ta týmová spolupráce. Jo? A podporuji takový ta školení, které máme, ten tým a školení. Mm-hmm. Takže jestli to chápu správně, tak jsou vlastně jakoby dva typy školení. Jedno je klasicky jako akreditace, kdy se jednotlivci můžou přihlásit a nechat se na tu metodologii týma akreditovat. A potom máte školení založené na té metodologii, které jsou spíš jako mentoringy pro už hotový celý týmy. Jo. Každý kontext je jiný. Ta školení, bych řekl, to je taková modelová situace. Jo? Trošku jako, že nemůžeš říct, jako, že tady to je, implementuj to. To nejde. Jo? To je nějaký inspirace, bych řekl, když můžeš to vzít, nějaký jako, že já vidím ten kontext, chápu, jak všechno jako funguje dohromady a můžu být z toho inspirovaný. A pak jako jít domů, jakoby, zpátky do týmu a zkusit najít jako nějaký momenty nebo nějaký jako příležitost, když můžu jako zavést nějakou změnu, které bude posouvat ten tým jako, protože si běme to, že to je continuous improvement, tak musíš pochopit, že to je věc, které jako začínáte s nějakým malý kručkama, jo? Ale jako postupně bude jako posouvat jako k lepšímu. Jo? A to je nekonečná cesta. Mm-hmm. Poslední otázka na závěr, co se týká toho, kam Tessena směřuje. Vlastně v rámci toho, jak jsme se bavili o tom, jak se vaše role v testingu vyvinula, jak se vlastně testing a přístup k testingu obecně ve firmách posouvá, kam se vlastně vyvíjí Tessena? Jak se ta transformace vlastně toho testingu dotýká Tesseny? Snažím to říct, jako aby to nebyl depresivní. Můžeme říct, jako ten současný software testing je mrtvý. Musí se změnit. Ale neznamená, že nebude existovat testery, neznamená, že nebude existovat testovány. Testovány určitě musí existovat. Jako musíme zjistit, že jsme fakt dodali tu hodnotu kvalitně a rychle. Tak já myslím, že jako jak děláme a kdo to dělá, ten testing se změní. My musíme se změnit. Já si budeme jako jen držet, jako, že budeme dělat jenom software testing, tak to znamená, že jako Tessena nebude jako tak úspěšný, jako, jak bylo jako do budoucnosti. Tak my se změníme s tím světem. A to je nějaký zapojený
jakoby řekl IT development, jestli beru jako celý jako IT development life cycle, stestovány, aby ten testovaný byl zpátky integrovaný jako do celého jako development life cycle. Myslím, že testovaný se změní. Už jako říkáme, že my vedeme jako quality engineering, nejenom software testing. V budoucnosti je quality engineering. Já myslím, že je strašně zajímavý i pro testery, tak pojďme jít do toho. No. Super, moc děkuji za rozhovor, File. A držím palce, ať se ta evoluce toho testingu a testeny a quality engineeringu daří. Děkuji.